Dal jsi to celý? Dobře. No, kam se napiju ještě? Jedu z 80 km ten den dál mě. Good time to change wheels. I know, but I cannot. I cannot. Jojo, usmívej se, jsi v kameře. Já jsem zrovna měl mouchu, vole. Za hamber, jak to je tady. Fakt stojí před 50 000 tohleto. Jo. Mohl si 5 000 ušetřit. Mohl si ušetřit. Anybody? Because there is no beer there. Nothing. To je cíl? Super. Zahrad. Jo, umí to i odrazit. Oddíl, jo? Máš tam, vidíš si tam, můžeš si tam dať aj mapu, aby si věděl. Jako na tom obrazovce? No. To úplně... To víš, jak kilometra potom nevíš, jak spát? To je úplně něco jiné, keď sa pozeráš na to, keď někdo s tím vie. Já si chtěl sebou tahat takový Já bych ho trochu rozmíchal ten oheň, jo? Celička. To je drahý, Pepo. Jako když to srovnáš s tím dvém, tím
No, jenom, že tohle je prd. To je moje, děkuju. Pardon, jako má jistá pozitiva. Určitě, Ta určitě. barva je docela... No tak to už se ti nedivím, že jsi strávil 30 hodin na simulátoru. Zkoušel jsi někdy honit nějakýho ptáka? Myslíš při lítání dronem, jo? Ale já se snažím, i když nelítám, tak žádný nehoním. Tak a teď přistaň a ukáž nám, co jsi viděl. Pak se vidím na tom videu, tak srovnám tu hlavu, jo?